Helouder, tady Hereselord a vítejte u tohle takového zajímavého videjka. V tomto videu bych vás chtěl požádat o jednu věc. Začal jsem dělat na novém projektu společně s jedním kamarádem, který se jmenuje Svaj. A v pozadí už můžete vidět, o co se bude jednat. Není to žádný Minecraft, nic, ani arma, ale je to 5M. Rozhodli jsme se udělat vlastní server, na kterém GTAčko převedeme kompletně do největší reality, co půjde. Ale to ve dvou nezvládneme. Proto existuje tohle video. Hledáme přímo tebe, co si kouká na tohle video. Co umí se skriptama do 5M a umí dělat vlastní skripta, nebo umí nastavovat skripta a vytvářet třeba joby, vytvářet věci pro interfunkční, car spavnery, celkově nastavování věcí ohledně skriptu. Takže bych byl hrozně rád na toho, co se zrovna kouká na tohle video. Ať se nám ozve na Discordu, můj Discord je v popisku videa, každého videa, kde mě napíše, nebo mě napíšte pod video, že byste nám chtěli s tímhle pomoct. Samozřejmě bereme každýho, hodí se kdokoliv, co umí s autama, co umí s map editingem, celkově vzdělání s grafikou, zvukama, cokoliv se nám může hodit. Samozřejmě server, co máme, je nejvyšší kvality s celkovou hodnotou pomalu nějakých 3-4 tisíc euro se 150 GB RAM a terabajtem úložiště. Takže místa na vylepšení je tam toho dost. Fakt budu moc rád, když se tohle video dostane mezi co nejvíc lidí. A já vám tímto děkuju.